Zedníková posádka, Petr Zedník a Olga Zedníková. Já jsem loni slyšela, že jste si pořídili takovou krásnou rychlou bestii a že když sedíš jako spolujezdkyně, takže občas křičíš, Ježíš Maria, do čeho jsem to sedla. A to nevím, kde jste slyšela, ale je nádherná, je to příjemná bestie. Bavíme se. Takže navigátorka funguje a nekřičí. Nekřičí, někdy popoháním, někdy brzdím, ale bojujeme statečně. Petře, jak to je? Popohání? A nebo brzdí? No právě se k tomu chci vyjádřit. To vždycky je... Váš slova. Bude rozlot. To auto nejde, co děláš? Já říkám, já se bojím, šlápně na to. To? Máme na to roky, nebo já mám na to roky a já se tak už bojím v takovým autě. Olga opravdu, co to dělá, co to škoda, to nejde, nejde. Já říkám, ne, to já se bojím. Ne, to nemůžu říct, ale vzhledem tomu, že jsi ještě mladý, a kdyby náhodou M-Sport homologoval nějakou rally dvojku Pumu, tak asi půjdu do ní. Já nevím, jestli budu dělat Citroën, ale no. Petře, a zůstane ti z manželka jako navigátorka? No, tak musím říct, že jo, že to jsou jediné vždycky tři dny jako v roce na těch závodech, kde do toho mluvím já a já rozkazuju. A zbytek prostě je to jenom řeč mojí manželky, která mě furt sekíruje od rána do večera, co se vidíme. Yeah.
vyhodili s vozem Ford Fiesta Rally 2 MK2, čili ve voze druhé generace tohoto soutěžního automobilu značky Ford. No a pokud jsem hovořil o Karlu Trojanovi jako o jednom z nejzkušenějších pilotů ve startovním poli, tak tady tento příměr určitě sedí i na Petra Zedníka. Petr Zedník, výborný soutěžní pilot, který tady na Valašce už závodil s kdečím. Pro soutěžní piloty 55+, je to i loňský vítěz, mistr České republiky v této kategorii. No a Petře, vy jste se zlepšil oproti loňsku o 2 místa, loni 15, letos 13. Tak jak budete na tu letošní Valašku vzpomínat? Tak vzpomínat. Na Valašku vzpomínám vždycky rád, jo. Samozřejmě ty podmínky, tak jak loni, tak letos byly náročný, ale jinak, že to tady ty rychlosti jsou pěkné. Kdyby bylo sucho, tak si to užíváme daleko víc. Vy jste loni s tady tímto nádherným autem si užíval sezónu, řekl bych, opravdu na 100%, protože zvláště ze začátku jste jezdil i velké závody, i sprinty. Tak jak bude vypadat ten váš letošní program? Jak do toho půjdete? Tak to ještě nevím, bude to takový asi úspornější a takový, řekl bych, moravský kolem domu asi. Protože jsme pracovně vytížení a jedno s druhým. A tento nádherný vůz Ford Fiesta Rally 2. S pohonem pouze přední nápravy, takže Petr Zedník měl velmi kvalitní finish a to 13.